Ostravská univerzita se může pochlubit zcela novou budovou přírodovědecké fakulty a specializovaného centra pro studium dopadů na životní prostředí. K budově samozřejmě patří i špičkové zázemí, včetně nejmodernější audiovizuální techniky. Touto novou budovou se dokončuje výstavba toho zejména toho vědeckého zázemí, protože je to budova plná specializovaných laboratoří. A jejich hlavním cílem je dělání výzkumu v oblasti dopadu technologií a všeho ostatního na životní prostředí. Budova leží ve Slezské Ostravě poblíž kolejí na Hladnově. Studenti i vědci zde mají vynikající podmínky pro kvalitní výuku i studium biologie, sociální geografie, fyzické geografie, geoekologie a řady dalších přírodovědných oborů. Jsme velmi rádi, že naše vysoké školství dostalo úplně novou budovu, moderní budovu, která odpovídá současným podmínkám vysokoškolského vzdělání, a přejeme všem studentům, vyučujícím a všem lidem, kteří mají co hovořit do vysokého školství, aby tato budova přispěla ke zkvalitnění celého univerzitního systému. Budova stála asi 180 milionů korun a byla financována z programu Ministerstva školství Rozvoj a obnova materiálně technického zabezpečení vysokých škol. Ta stavba nebyla finančně tak náročná, proto si myslím, že posunuje Ostravskou univerzitu zase o krok dál. Je to v podstatě něco, o co univerzita velmi dlouho žádala. Na Přírodovědecké fakultě Ostravské univerzity studuje 2360 posluchačů. Akademičtí pracovníci jsou významnými partnery superpočítačového centra IT for Innovations a díky Ústavu pro výzkum a aplikace fuzi modelování aktéry mnoha výzkumných projektů po celém světě.